na telefonu číslo 3 před poslední utkání v finále dvouhry žen Tomalová Kateřina, Koukalová Dominika. Kurt číslo 3 v finále dvouhry žen Tomalová Kateřina, Koukalová Dominika. Bude vyhlášena dvouhra mužů. Na třetím místě se umístil Louda Jiří, Plzeň a Holec Dan, Astra Praha. Na druhém místě se umístil Šelom Vojtěch, Orlová. A na prvním místě se umístil Vachálek Juraj, Plzeň. Informace pro vás diváky, stejně kvalitní turnaj pořádá náš oddíl 10. května, kdy tady u nás uvidíme nejlepší v kategorii 17 letých, celá řada hráčů se zúčastnila těšinského turnaje, takže vás srdečně zveme na 10. květen sem na mistrovství České republiky kategorie 17 letých. Thank you.
Mám podle nebylo přijímat, to bylo v porovnání.